sice jsem si ještě do předchozí hodiny myslel, že půlka členů fyzikrů má Downův syndrom. Dneska jsme si to i dokonce potvrdili. Bez byl, ty vole. Honil jsem si pér. Levák, já jsem levák, tohle. Prdele. Proč tady třeba 6 lidí droplo N-bombu? Jsem tak... Co? Čau, Čus, já tě vítám u dalšího videa. Kámo, tohle je nejlepší YouTube akce mýho života. To je nejlepší YouTube akce mýho života. Problém je, že to má asi natočený víc lidí. Tak se ještě zahraj. Zaspíváme. Čau. Čau. Co máš na sobě a kolik to stálo? Jaký je tvoje nejoblíbenější slovo na N, končící na R, na 6 písmen? Je to nedr? Dejte si pusu. Je tady v této místnosti víc odběratelů nebo IQ? No. Kdo nejvíce snižuje průměr? A proč je to zrovna loži? Já jsem byl šikanovaný i ve škole, já jsem zvyklý. Co jsi měl dneska k snídani? Dneska Aha. Cože? Když s Ogim potom vyřešíme Když už jsme tady hodili ten N-word, znáš Č-word? Neznám Č-word. No tak to bude tvoje poprvé. Jsou dvě varianty, kterou chceš slyšet jako první, tu delší nebo tu kratší. Tak tu delší, prosím. Dobře, já se zeptám takhle. Když by se třeba s někým hádal, ty i fajtíš, ne? Mluvil jsem se tady s... Já jsem viděl jsem viděl nějaký tvoje videa. Dobrý, ale teda ty otázce, Ching nebo Ching Chong, co je lepší? Kdybych si musel vybrat, tak asi to druhé. Což bylo co? Prostě říká jenom bílý. Kámo, to je strašný cut, Hero. Žluťák nebo něco. To je Angry Birds. To je actually Angry, jo, tak to jo. Ching Chong. A co se stane tobě, když na tebe člověk zmáčkne? Cože? No Angry Birds ne, tak ty vždycky byla super abilitka. Aha. To je jedno, to nebylo vtipný. Okay, už se stydím, dáme pauzu, dáme reklamní pauzu.